Každopádně zdravíčko tady Čokotel, a jsem u dalšího Robloxu společně s Tomášem, čus. Čus. No a my teda si museli vybrat jedno z těchto růmek, všichni jsou stejný, jo, jenom prostě tady je to pro dva, tady je to pro šest, tady je to pro čtyři, jo, takže půjdeme pro toho. Pro dva. Půjdem, tak pojď. Dobrý. No, pojď, dělej. Jo, dobrý. Jsme tady. Uf. No a my se teleportujeme tady do téhle místnosti, vůbec nevím, co o toho čekat a uvidíme, no. Do takzvané neznámé místnosti. Do neznámé místnosti v temnotě. Dáme na hard, kámo. Jak to taky dal? Však já instantně všechno dávám na hard. 4 minuty game time. Rohangan. Ok, varování. Jaký Rohangan, jebeď. Ej, tak ty jsi úplně jinde. Varování, tento content ještě může velmi strašit a pokadíte se z toho. Dej si volume aspoň na 3 čárky. Počkej, já si tady otevřu šuplík. A to nejde? Kamera sensitivity úplně na max, jak hovado. Co to je? Rozsvítíme si. Tak lepší. A co to je? Nějaký klíč? Já nevidím ale nic. Našli jsme klíč! A rozsvítil jsem. Ale teďka vidíš už, ne? Teď už vidím. Kámo, tam je kamera. Tam je kamera. Ahoj. Když pohuje, když si okurkuješ tady. No, počkej, tady nějaký papírek, co je na ně napsaný. Jika komu sudách terbangun segeruputar rekamansuara iní. Jo, tak to bude ono. You need a key to open it, to máš ty, ne? To mám a asi, hele. Tak tady bude někde klíč, kámo, ještě schovaný. Já tady ukazoval, jupi, uhni ty vole, hej, musíš se všude srát. Počkej, dobrý, vidíš, máme. Kámo, já jsem měl ten klíč od toho šuplíku, vole. Já ho měl taky. Jdeš tam ty první. Ahoj. Máme někdo? Tady... No, my tady máme staminu. Beru klíč. Všechno tady rožiny, kámo. Hej, proč ty od toho odvírání šuplíku trvá tak dlouho? No tak... A, 4-9 a... Tady nějaký papírek. Never enter that door. Okay. Jaký dveře, ale to není specifický. A je tady 4-9. Co když se prostě otevřen ty dveře? Co se tak stane? Asi nic, ne? Já nevím, mě se neptej, já jsem to nevymyšlel. Tak nic tak hrozně se stát přece nemůže, ne? Nic strašného tam být nemůže, ne? You need a key? Teď mám klíč, jsem nějaký zebral. A těch klíčů je tady hodně. 4-9? 6705 potřebujeme klíč. A tady je nějaký papírek? 2-0. Který klíč je můj? Tady je hodně kódů, kámo, ty si pak bude muset pamatovat. Já pamatuju 4-9, jo? Si pamatuju. Ok, já 2-0. A pak byl ještě tady, dívej. Tady je ještě jeden, no. A tady je tak jeden, a tady 5-7. Je, že... 5-7? Zapíšem si to. A tady byl ještě jeden, jo, zapíšem si to. Zapisuj, plus. A další klíč? Jo? 4132. Akumer ker fer seserem dapat masar kugrik pintu diku andat. Pintu dik. Hele, ma, nemám ty vřít. Kamo! O, kde jsem? Kde stalo? Halo? No. A? Já nic nevidím, ale. Já jo? Co otevřeli ty dveře nějaký? No ty před náma se otevřeli, no. A zasíná se, co mi nelíbí. Máš tu animaci? Jo. No, tak já jsem prdeli, že? Já se poseru. Prosím. Jaká černá postava. Okej. Okej. You failed. Prdeli. What are you doing? Kámo! To bylo ten nenápadný, ty vole. Bože. Myslím, že jsem stichl, aby to šlo slyšet. O té normale. Normale. Italiano. Špagety. No, koukám doleva, nic nevidím. Koukám doprava, nic nevidím. A? Já nic nevidím. Tam byl nějaký černoch. Neříkej to slovo, neříkej to. Nějaký zloděj. Zloděj. Kámo, já mám tvoje brýle nasazený. Hej, takže ty hledáš v jedné místnosti a do druhé. Tak pojď, teďka otevřem tady tuhle místnost. A jo, dobrý, můžeme jít dál. A další klíč.
5431, to bylo od tamtoho, ne? Téhle rumce. Aha, tak ten potřebujeme klíč 7307. Já jsem taky nějaký vzal, ale nevím, ne, to není on. A, dobrý, můžem dál. Wow. Nářadí. A, tak píšiš si ty kódy? Vrátce se nám čas. No, tak pojď. 5-2. 5-2. A tady klíč, mám klíč jeden. 5-2-2-0. 5-8-2-0, mám klíč, kámo, od čeho? Možná to nemá, jsem to odemčil. Nemá, jo, to je pořadí, to vlevo je pořadí, a to vpravo je to číslo. Takže čtvrtá je osmička, druhá je čtverka. 4-8-2, ok, takže 4-8-2. Tady to je taky, tady jsem to taky prohledal, pojď nám, tady to zavřem. Jo. Tady prostě nic není, ale. My potřebujeme první a třetí číslo. Koukej se i za dveřma, hele, tady je 3-6. 4-8-2. Jo, takže 4-6-8-2 a chybí nám první. A jako do čeho dáme ty kory třeba? 4-6-8-2, no to nevím. A tady zkus pozapínat telky, jestli tam něco nebude. 1-7, kámo, 1-7. To je 7-4-6-8-2. A tady něco? Jo. A my můžem to, ty obrazy dávat dolů. Aha. 7-4-6-8-2. Tam musí být někde klíč, ne? A, dívej. Za. 7, 4, a to bude ten klíč, kámo. 6, něčemu. 8, 2. Yes, máme. Myslím, že už nemáme čas, ale. Máme, kámo. Půjde. Co tam je? Klíč. Jaký? Tenhle, odsud, odsud, odsud. Tenhle odsud, no. Co se stalo? Myslím, že konec. Jo. Yes. A teď nás to zajebe. Rohangan. Myslíte, že my jsme vyhráli? Já myslím, že jsme mrtví. A? To pokračuje. No, vydýchej se. Zas ten zloděj jde za náma. Zloděj! Oh shit, jsme v prdeli. Tak běž, ne, ty debile. A nebo on je v naší prdeli. Vyhráli jsme? Zase v posteli? A kdo nás vystýkl? Tak to byl on. Takže byl v naší teda, co? To. No. Dobrý den. Rohangan. Hustý. Takže první level máme za sebou. Inimaših belum berkakir ehan balafa mandira. Ej, tam to píše reálně, vole. Tam se překládá. No a tady tohle by byl super konec pro tento díl. Můžete se určitě těšit na druhý díl, protože to bude tady z téhle druhé mapy. Takže dejte like, odběr, po případě komentář a my se vidíme u dalšího videa. A zatím čus. Aha, já jsem myslel, že to bude z jiné mapy. Co?